Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Je zajímavý, že nejvíc akce se dočkáme ke konci série, kdy už to vypadá, že není šance na vítězství, tak se děje nejvíc zajímavých věcí, nejvíc bitev a je to nejakčnější. Nás tady čeká bitva o Sudenburg, bitva o Pláň Klů a bitva o chrám Lebek samozřejmě. Co budeme dělat jako první asi? No jako první myslím, že můžeme zaútočit. Proti těm obrům, což bude zajímavé. Teoreticky bychom mohli počkat, až on dobije Sudenburg, i když to bude trvat asi, on nemá pohyb vlastně, šajt, my se hlavně přepneme do postavení, to by bylo docela fajn. Zautočíme rovnou. Zautočíme rovnou, ať Krokgar taky předvede, zdali je hoden destiček. Na ten kanón budeme muset použít naše letectvo, případně jízdu. Jízda bude mít problém se tam dostat, protože oni mají 5 jezdeckých regimentů. Letectvo taky bude mít problém, protože ty regimenty jsou střelecký, ale zase letectvo to může obět, no bohužel jich je jenom 8. To uvidíme, zdali ten kanon zvládnou, ale snad jo. Jak vypadá mapa? Já bych tě tam mohl nechat, ať to oblíhají, protože my budeme mít větší šanci při obléhání pravděpodobně. Ale mně se úplně nechce jako čekat. Hlavně na to nemáme čas, že jo, na to čekání. Jdem na to! 17. Chceme být chamtivější? Či nechceme být chamtivější? Chceme být chamtivější. Tak je to poušť, překvapivě. Posily nám přijdou sem. Což bude zajímavé, protože... Ale běž tam, já vás sestavím tady, protože já to letectvo potřebuju použít na ten šut, na ten kanón. Ten kanón nám bude dělat asi paseku ze začátku. Dobrá, takže my to uděláme, hele, asi jednoduše. Vytvoříme zase naši obranou linii, protože... my sice jdeme do protiútoku, ale budeme se bránit. Já to vytvořím cik-cak kvůli obrům. Oni můžou přijít kdekoliv, odkudkoliv. Skinkové... To asi nemá cenu s nima hrát jak s normální pěchotou střeleckou, takže dáme asi někam dopryč. Stejně jako vás. Drobek by mohl být tady na levém křídle a obět to třeba takhle. A podél to všechno, ty linie pak sejmout. Nejvíc obrů. Obři jsou ve středu, no. Obři jsou ve středu a ve čtvrtek, takže... Dáme to takhle. Krokgar bude muset toho samozřejmě nejvíce zmáknout, stejně tak jako Ratok. Bohužel... A Ratok má aspoň tyhle schopnosti, tak to je fajn. Že by se sám Ratok postaral o pekelný kanón?
Jak oni moc jsou speciálnější? Oh. Oh, wow. Oproti normálním. O. Oh. Akorát zbarvení, ten model je stejný? Vypadá. Těli vypadají, že strávili, co je krokodýly, ale... Ale zřejmě se vloupali do obchodu se steroidama a trošku se napapali. Dobrý. A zbylo nám tady... Zbyly nám tady tři regimenty kopíníků. Rataku, budeš to muset udělat, je to, tyhle, ale zase on je největší... Největším... hrdinou ze všech hrdinů. Skinská pěchota vpravo. Přestaňte se tam mísit. Skinkové, fuj, se saurama. Takové pohrdání. Kastovním systémem. Moktok. To je jak to? To je jak orkové. Orkové z Warcraftu. Jak vezou ten shooter. Je super, jak to cinká ten řetěz tam. Ah! Jako opravdu v mnoha ohledech si dali práci s těmi detaily. V mnoha ohledech... Shite. Víte co, my budeme muset udělat. Budeme muset vyslat Ratoka na druhou stranu, protože... Oni... A nebo to objedeme, zkusíme to objet. Jsme rychlejší, máme stovku. Oni mají jenom... Oni mají taky stovku rychlost. Ne, oni mají 90. Jsme rychlejší. Sice obětujeme celý regiment. Ale Ratok, než by tam doletěl, Ratoku, budeš tady na téhle straně. Už po nás pálej. Přesuňte se. Přesuňte se. Přesuňte se, uzavřete komplet křídlo. Jediný střel... Oh, oni mají střelecké jednotky tady vlastně. To je proti střeleckým, že jo? Zadení střelbu přesně, dobrý. Ratoku. Co Uranův? Jsi daleko. Ty si můžeš přiletět. Přiblíž se. Proč ti dva jezdecký regimenty vyrazili vpřed? What the hell? Vy splašejí sauři zpět! Splašení sauři. A možná bychom měli přesunout nějaký střelecké jednotky taky sem. Protože a poněvadž... Ne, ano, to je... To je dobrý, ale to jsem nechtěl. Škoda. Ono to je moc pozdě. My tam už nebudou. No, ten to měl dát víc před. OK. Kdo pak nám to tady jde? Splozenci chaosu. Ty si to odpal sem. Tak. Tak.
Kopíníci vpřed. A tady nám zůstala akorát naše pěchota, šajt. Vy palte, už pálíte, to je fajn. Vy palte, vy taky pálíte, to je taky fajn. Vy přestaňte pálit a běžte dolů, to je ještě fajn. Drobek sem. Vy vyběhnete proti tý. Proti tomu, kde mají lorda. Tady mají lorda. Krokgar přímo na lorda. Výborně, výborně, výborně. A Kroxigoři. Vy můžete třeba zautočit tady na tenhle zhrumáž. Tak. No. Vy budete muset zautočit na tohodle. Vy budete muset zautočit na tohodle. A vy na tohodle. Tím pádem budete docela zranění. Takže vám dáme útok zblízka. Obrana zblízka. Nazdar. A my se budeme kochat. Zapte ty obry, zapte. Krogar. Ho! Skolte ho, skolte ho. Kdybych to měl asi nějak ovládat tu bitvu, ale asi jo, jdeme jí zase ovládat. A drobku. Zatoč na tohodle. Krogara nám tam lehce tak nějak jako uzavřeli. Vy už nemáte, skinkové, vy už jste vystříleli. Tak pojďte sem. Vypalte na ně, vy ještě máte, vy jste. Jo, kanon jsme vyřešili. Vy nevím, proč utíkáte až za nima, to je úžasný. Vrťte se zpět. Vy zajďte do nich a vy zajďte do nich. Tak, paráda, paráda, paráda. Tohle co se mi vůbec nelíbí, ale co se dá dělat. Pojďte sem, pojďte zpět, prohojte se a oni budou točit na ně, jasný. Tady je běžte podpořit, tady vy jste to vystříleli, a to jsou kopíníci, OK. Vy jdete tam. Dopičkej, to jsou kopíníci, vidíte na toho obra, OK. Vy se stáhněte, tak, že by se mi to označilo, dobrý, a vidíte na toho, ne, vidíte sem, tak, hurá, to je hezký, všichni mají své rozkazy, ano, a dia. Pojď třeba na toho lorda. Tak. Možná nějaký kouzla ještě má ten. Krogar něco. Dáme velení aspoň. Tak. Před! Požehnané tření. Zap toho lorda chaosu. Šajt. Ty sekerníci jsou docela nebezpeční. Hordy tady čekají ještě. Ale už jich je tam moc. Jo, tady se děje přesně to, co jsem říkal, tady si vyměňujou chameleoni palbu, akorát, vy byste třeba nemuseli chodit tak daleko. Vítězství je naše, pobíte je! Krogar.
Tu máme ratoka. Krogaret, ty obry musíme sejmout. Co on má všechno? Obrana zboj? Tyjo, ten je tak vymakaný ten ratok, to je neskutečný. To ani nevím, co je. Bouchne, ne? Pozdě. Hodně pozdě. Oh, shit. A sem? To by šlo. Takhle dopředu. To je přesný zásah. Jinak na toku, taky si užij zblízka. Tak. Drobek. Ty jsi zabil jenom 27 chaosáků. Pojď si zabít nějaký další. Musíme jí zabít co nejvíc. A kroxikoři nám zuří. Se nese válečníky chaosu. Krogar si to tady. Ten je jeho chladnokrevnej. Haha. To je super. Schválně, kdo jich sní dřív víc? Vypadá to, že zatím vede Krogar, zatím snědl víc válečníků chaosu. Zbývají mu pouze 6, 7 válečníků chaosu, 6 válečníků, 5, 3, 4, ne, tam je ještě vzadu jeden. 6 válečníků chaosu zbývá, 5 válečníků chaosu, 4, ne, stále 5, ten to přežil. Tak soutěž pojídání knedlíků. Zase zpátky, jo. Co ratok, jak je na tom ratok? Ratok má co dohánět, ratok má ještě mnoho válečníků chaosu. Krogar. Krogarovi zbývá už pouhý jeden válečník chaosu. A Krogar vítězí. Ratok nestihl sníst dostatečné množství válečníků chaosu. Dobrá, zabili jsme všechny obry. Co nám dělalo největší paseku v těch řadách? Jejich válečníci. Obři celkem taky, ale ty obři, ty jsme tak nějak eliminovali našima kopíníkama, to bylo docela fajn. Přišli vlastně o všechno, víceméně. Skvělé. My vyrazíme a dorazíme ho. Vyrazíme dorazit. Předposlední level pro Krogara. Co mu dáme? To by chtělo, tohle to. Vymáč pořádku síla zbraně. To je výborný. Ještě pozice, to vůbec nepotřebujeme velení a tohle to. Já si myslím, že dáme vymahač pořádku. Protože co jiného bychom ještě si mohli tak vybrat? Mohli bychom vylepšit trochu armády, ale jsou docela dobře vylepšený. Co je tady? Tohle bychom mohli... Chladnokrevné teradony. Já neplánuji jich mít v této armádě nějak extrémně moc, takže tohle by bylo asi zbytečný. Dáme tohle. Tak. A vyrazíme kupředu. Vyrazíme dorazit. Skvěle. To se povedlo. Tady musíme čekat. Tak, teď nás čeká co? Teď nás čeká další bitva. Vy se hejbat nemůžete, takže my vlastně už musíme jenom tak nějak čekat asi, co se stane tady.
Ale. To je to, co jsem si říkal, že se možná stane. A u chrámu Lebek na nás zautočil Valnir Bernhardsson na Trapta. Tak to chlapec asi úplně nevychytal. Trapt si myslím, že tohle to dá asi v pohodě. Jak vypadá ta? Pěkně zalesněné. Tady se postavíme a v lese schováme jízdu. Budu muset vyjet. Zabojujeme si to. Dvě bitvy v jednom videu. To už jsme neměli dlouho. Škoda, že tady nemáme žádného kouzelníka. On to je údolí. Ale to by nebylo špatný v podstatě. To by nebylo vůbec špatný. V tom údolí. Protože oni za náma pojedou. A my pak tady napadneme. Tak. Co tady máme ještě? Ještě jeden regiment. OK. Tak. Na nás zautočí a my vyčkáme. On nás možná odhalí. Jo, my jsme byli. Šajt. My máme únavu, protože jsme byli v pochodovém postavení. S Traptem. To bude docela nebezpečné. Nevýhoda pro tu jízdu. To nás odhalí takhle, ale... Proč musí být tak roztažený, ty parchanti? Jo, ty nás odhalili. Fuck. Je zajímavý, že ta... No neodhalili, to by nám ta hra napsala. No vod... Tak jak o nás vědí. Zautočte na ně. Teď nás odhalili. Má jezdectvo. Pal. Jezdci si budou muset poradit tady s nima. Vy zautočte na ně a vy zautočte sem. Mají to mamuta. Bude docela problém, skolte mamuta!
Velká teta! Velká růlia! Žablin z Rudan! Kurva důvodná! Utočte! Kaj kvasu! Kde mám jezdce? Ještě někde vzadu. To je úžasný. Nahánějí ty střele tu jízdu. To je bomba. Ten mamut je docela ostrej. Kde máme ty kopíníky, sakra? Tady. Pojď na ně. Ne, vy na ně a vy na ně, tak. To je jejich hrdina. Tak, už ztrácí morálku, dobrý. Dobrý, mamut je vyřazen. Ta jízda prostě, no. Tu nedáváme, tu prostě... Tu nemůžeme dohnat, nemáme šanci. Musíme. Kde je zbytek? A jste, pojďte sem. Tak. Pojďte je skřípnout, tady tyhle sty. No, my nejsou unavený, my jsme strašně unavený už, takže jsme pomalí. A nemáme šanci je dohnat. Kde je ten jejich hrdina? Potřebuji zabít toho jejich hrdinu. Ten je mrtvý už dávno určitě. What the hell? Kohorta skinku tady dostává těžce na kotel. Jo, tady mají hrdinu. Jo, on je na mamutovi. Aha. Sakra. Dropku, jdi na něj. Tak, zapte toho hrdinu jejich. Souboj dvou bestí. Jinak nevyhrajeme, protože ta jízda nás bude, to bychom prohráli normálně, já myslím, že, a oni jim dojde munice dřív, to je právě to, jim dojde munice. Jim by došla dřív munice, takže to je aspoň, to hraje aspoň trošku v náš prospěch, ale... To je tak jako jediný, Ježíš chrámový stráž, že to schytali, to je hrozný. Zkuste vypálit salvu, no. Já dám příkaz a oni hnedka ujíždějí, to je... Pojďte sem, pojďte se stáhnout. Nalákat je do z toho, do střelu skinku. Ten skinský dostřel je tak malej, že... Navíc ten regiment musí být celým obmoura. Norskanská jízda. Ať je slabá jak chce, tak je silná vlastně. Tím, že to je střelecká jízda, tak stačí prostě zakliknout distanční režim a cokoliv pomalejšího. Třeba tahle armáda, jaký máme složenou, tak vzhledem k tomu, že byla unavená, tak neměla šanci. Jestli se snažili se čmohli 133, ty kráso. Ale... Jak neměli rychlost, tak se prostě nedalo. Ještě dojedeme kolo. Ty začnou brzo rituál. Tak, tohle jsme zvládli. A Alondrin zde stále figuruje. Já už se přepnu do normálního postavení, ale s Traptem se taky přepnu do normálního postavení. Tady už nám nikde žádný nebezpečí nehrozí, pokud se nepletu, dobře, výborně. Tak a s tebou, kamaráde, dáme obléhat tohle sídlo.
Silendur. Musíme obléhat, se nedá nic dělat. Krogar, když je zde, tak by mohl vymítit tuhle zhoubu jménem Sudenburg. To je docela otravné. Co tady stavím? Přístav a tu ekonomiku, to jsou čarodějové ostrovy, to je zde. Jediné, co bych tady mohl postavit, je tohle. Šíku je tohle, koper je přístav, Martek. To je asi k ničemu, když s náma nikdo neobchoduje, že? Jep. Kuexotl musíme zabrat zpátky. Tady by to chtělo to, no, tady by to chtělo něco na ten veřejný pořádek, protože ten je tady tragický. 4, 6, tohle, bude stačit tohle tady, nebo to budu muset stavit někde, postavíme to tady, protože tady vzbourám tohle časem, takže, no časem to už stejně asi nedáme, ale tak to je jedno, proč ne, že? Máme tohle, abychom byli v plusu, tak. Máme tohle, abychom byli v plusu. Jo, ty nás nestíhneš nikde, takže to je fajn, vem poklad. Hezké, a pojď sem. Paráda. A Krogar, poslední bodík, Krogar dosáhl maximální úrovně, tak. To jsem zvědav teda, kam to dáme. Je tady zajímavé, že tady není vyhleď vznešené elfy, že tady jenom temné elfy. Pravděpodobně to dáme posvátným tady tohle, protože dostanou ještě extra obranu navíc. Když to tady už by to trošku jenom jako zlepšovalo to, co už mají, ale tady dostanou ještě něco navíc. Si říkám, jestli nevylepšit Krogara, ale... Já ho zase právě tolik vylepšenýho nemám, já se spolíhám na toho armádu dost. On má ratoka, ale dáme tohle, tak. Takže Trapt by mohli třeba do tábora. Bude mít větší obranu, velení a tak dále a zrychlí se mu. Doplňování jednotek. Dobrý. Ještě jednoho. Karapise zde máme. Oni nemají žádný hrdiny, nemají. Karapis, ty můžeš dělat co? Naruší doplňování, to můžeme udělat tady, hele. To se hodí. Neúspěch, výborně. Tak jednou za celý tady, asi za celou tuhle sérii, za těch 34 dílů, můžu narušit doplňování, kdy to má smysl, a ono se to nepovede, když má 75%. To byste se po tento... Nic stavit už nebudu, to je konec kola a je to i konec epizody. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.